Máme tady pro vás připravené tašky řady Evaria, konkrétně tři modely určené do nepříznivých podmínek. Všechny tyto tři modely jsou voděodolné, nepromokavé, disponuje vlastně popruhem přes rameno, pak samozřejmě jednoduchým popruhem do ruky, jsou opatřeny kvalitním zipem a vynikají velkým úložným prostorem. Ideální použití je třeba na člun, vyvážíte, dáte si semka vaše vybavení, do kterého se nedostane voda, může pršet, můžou být velké vlny a dostávat se voda do člunu. Jak budete mít věci uložené v tomto, voda se vám tam nedostane. No, když vám náhodou takhle spadne taška do vody, tak se nic neděje, máte věci v suchu, pěkně to plave, voda se tam nedostane. Jo. Fakt nemusíte mít strach, když potřebujete věci uchovat suché. Fakt doporučuji na člun, nic jiného nepoužívám, jenom tady tyhle nepromokavé tašky.